To jsou dřevěné plastiky v Kincarviku. Tak právě jsme na túře z Kincarviku údolím Husedalen v Hardarkvijedě. Jdeme podél řeky a máme minout 4 velké vodopády. Ten první by se měl jmenovat Tveitafoss. Batohy jsme nechali v lese na místě, kde budeme nocovat. Takhle dravá je tato řeka. Zatím. U vodopadu údolí Husedalen je to buď Tveitafoss nebo Nesternfossen. To se možná ještě dozvíme. Nádherný obří vodopád. A vrcholky nad ním. Toho vodopádu. Jsme přímo pod ním. Vedle je elektrárna. Něco nádherného. Ať z toho víc máme. Počkej, zůstaň tam. Tam mám ten... Vlastně jak se tenhle vodopád jmenuje, jestli Tveitafossen nebo Nesternfossen, je to jedno. Každopádně jsme došli k druhému pořadí údolí Husedalen. A tenhle vodopád je zatím nejmohutnější a nejkrásnější, jaký jsme v Norsku viděli. S obrovským řinčivým zvukem spadá do skalního kotle. Podíváme se zblízky na ty masy vody. Něco neskutečného. Pohledu na Tveitafossen. A důkaz, že jsme tady. Pohled na bráku. Zatím ahoj. Takže došli jsme na plošinu nad vodopád Tveitafossen. Před námi skrytý za borovicema je Nikiosfossen a úplně vzadu na konci téhleté skalní kotliny, neboli údolí Husedalen, se řítí dolů Sotefossen. Kam chceme dojít? Teď ho nádherně vidíme. Už já už jsem skoro tam. Kameru, tak já jsem taky. Na vidno chutek. Na vidví proč. A zde vyčerpání, ale šťastní. Nejhorší zřejmě úsek máme za sebou. Jsme pouště Makači. Jaké už máme ještě? 400-200 metrů. A tam ten první měl.
To je Nikkelsfossen a je zde. Nádherný vodopád. Není nějak zvlášť vysoký, ale je to jeden stupeň a to se cení. Osvěžení přijde taky vhod. A Nikkelsfossen. Sfossenem. Sotefossen, posledních z této čtyřky vodopadů doli Husadalan. Pokusíme se vyjít úplně na jeho vrchol. Zatím jsem tu jenom já s Karasem, ale věřím tomu, že ještě někdo za náma půjde. Dneska jsme už zdolali opravdu obrovské převýšení. Možná 12-13 metrů. Tady už jsou úplné vrcholky. A tam dole, jak je vidět ten vodní prach, spadá Nikkelsfossen. Na náhorní plošinu Hardangervidda jsme už nad Sotefossenem. Asi se tam nedá dostat, je to dost komplikované. Je tady nějaké menší jezírko, z kterého vytýká potok. A jsme ve nadmořské výšce možná už i 1500 metrů. Tady už nejsou žádné stromy, jenom kámen a sníh. Tam někde v tom kotli padá Sotefossen. No a nás čeká teďka dlouhý a namáhavý sestup. Tak zatím. No teď. Takže já jsem tady vylezl též. No aby jste si nemysleli, že je dobrá nás. Takže vítězství. Dobré, jo? To je Dušan. Všichni tři tam jsou. Aha. Jdou dolů. Jdou pryč. A poslední pohled na Sotefossen. Je 14:10 večer a nad Kveitafossenem se vytvořila duha. Nevím, jestli je bude vidět, ale stále jo. Tady vidíme západ slunce nad Hardangerfjordem. Čeká nás poslední sestup přes Sotefossen. Pak polovince a budeme u Baglu.
stavíme další tábor u Kincarviku. Jak vidíte, je 23 hodin pryč. Za chvilku bude půlnoc. A my máme světla na rozdávání. Zítra ráno, ahoj. Takže dnes je 25. června roku 99, půl třetí odpoledne. Dojeli jsme autobusem za 43 norských korun z Kincarviku do města Eidfjord, který má ve znaku sobí paroží. Leží na břehu fjordu Eidfjord, který je jedním z ramen fjordu Hardangerfjordu. Opět kolem dokola vysoké hory. Připravujeme si oběd. Potom se zajdeme podívat k místnímu kostelu. Tak právě jsme došli ke starému kamennému kostelu z roku 1309 Eidfjordu. Který má téměř 2 metry silné stěny. Půjdeme se podívat dovnitř, protože kostel je uzavřený. Zatím první, který byl uzavřený.